Tam mě všetci zalazí, ale... Nechaj mašinu. Ne, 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 ne! To nezapojí. Zastav to! Na místa, připravte se. Takhle, per to dám. Ani startovat neubí. Já lepší ze cíje. To je. Teď se ukážkem. Jo. Je to studený, víš to? No, ukáž, ukáž to. Pěkný, ty vole, do... Jasinovci 35 let. Jako velitel, děkuji. Jo, Jura, ne, Jura, dobře. Přemýšlím nejvíce o světle měsíce. Není jistá, láska řeka čistá. Jsem rád, že jsme tady dneska s Jasinem udělali tři družstva. Děkujeme, vypijeme to.